si počít situace, kdy je třeba telefonní připojení, technický monopol, jsou tam obrovský vstupní náklady na trh, na vybudování sítě. Jsou tady tři firmy, které mají minimálně napsanou kartelovou dohodu. Tak potom prostě já nemůžu, že odejít od T-Mobile nebo Vodafone, protože jsem ale ten internet. A taky jakým způsobem zbránit proti tomu, aby jenom to, co vy nechcete, to znamená státní cenzuru, aby nenahradila cenzura soukromá. No je to, je to strašně jednoduchý, že jo? Je to jednoduchý v tom, že my nechceme, aby ČTU de facto prodával licence. Jo, aby omezoval počet operátorů. ČTU nebo stát se rozhodl jednou, že tady bude mít tři operátory. V Británii jich je 6, v Americe jich je mnohem víc. Jo, jako na jednotlivém místě. Jasně, jo? ale tady by větší smysl dávalo vzhledem k nákladům třeba na provoz sítě. No. Samozřejmě já souhlasím, že kdyby bylo minimálně 6 těch operátorů, tak by situace byla mnohem horší. Ale ve chvíli, kdy bude 6 sítí, kdy každá by byla schopná obsloužit celý ten prostor, aby to jakoby šestkrát dražší. No, nemusí být. Jasně, nemusí, ale každopádně je to přirozený monopol, takže... No, na těch běžích většinou bývají všechny BTS. Jasně. Ale pro ty firmy je ve finále nejjednodušší se domluvit a provozovat síť společně. Což může být teda v současnosti nesouhladnost. Proč je to pro ně nejvýhodnější? Nemají žádného jiného konkurenta? Ne, protože přece, když vybudovat síť, která obslouží 10 milionů, stojí stejně jako vybudovat síť, která obslouží 5 milionů lidí, no. Tak je lepší prostě pro ty firmy, aby každá vybudovala síť pro 5 milionů a pak to spojili. Ale vy mluvíte jenom o mobilních operátorech, jenom o těch, který mají... Protože to jsou konkrétně dneska jediní, kteří cenzurují internet. Ano. A dělají... Ale pořád mnohem méně než třeba v Německu. Jasně, to celkem... je celkem irrelevantní. Jasně, irrelevantní. Ale jak zabránit tomu, aby na trhu, kde není přirozeně konkurenční prostředí, zabránit tomu, aby to dělali? Jo. No a já vidím to řešení v tom, aby tam bylo to konkurenční prostředí. No, ale já si nemyslím, že vznikne jenom ve chvíli, kdy uvolníme neomezeně licencí k provozu. No ne, tak jako když nebude žádný další hráč, který by byl ochotný investovat, tak nebude. Jo, to je jako kdybychom neměli technologii, která umí necenzurovaný internet. Jo, po GSM-ku řekněme, nebo po UMTS. Jo? To je přirozený důsledek. Pokud se najde kritická masa těch uživatelů, kteří budou ochotní si toho nového provajdera zaplatit, nebo si ho sami vyrobit, tak i to pro boha udělají. Dost možná najdou úplně jinou technologii, dost možná bude pro ně jednodušší, když po cestách kvůli ty lidi jezdí, tak když budou Wi-Fi jenom všude. Jo? A budou mít telefon, který se prostě bude připínat na Wi-Fi. Třeba. To asi se takhle směřuje, ale stejně. No. Na Wi-Fi dobře. Stejně minimálně v té. V té oblasti telefonů se nějaký ten oligopol udrží. A podobný problémy vzniknou třeba, kdyby Google a Google začal dělat, začal masově cenzurovat stránky, tak je to problém kvůli tomu jeho dominantnímu postavení na trhu. Proč je to problém? Když bude začne moc cenzurovat stránky, tak ty lidi, kteří nechtějí mít cenzurované stránky, tak začnou hledat Bingem nebo tím nějakým jiným Googlem a... Jasně, ale zase je problém, když... Zaprvé, když se to nedozvědějí. Člověka by třeba nenapadlo, že pornografický filtr filtruje demonstrace DSSS. Pornografický filtr na YouTube filtruje demonstrace DSSS. To je zajímavé, jo. Když se ten člověk nedozví, tak těžko může přejít od té služby k nějaký jiný. Jasně. Takže a druhá věc je, že to je vertikální monopol. Že když zároveň mají vyhledávač a zároveň mají YouTube, který jim patří, a ten jejich vyhledávač nejvíc vyhledává na YouTube, no. Tak je velmi těžký pro ostatní vyhledávače, aby je konkurovali třeba ve vyhledávání na YouTube. A potom, tak potom poskytují nejlepší službu, to je skvělý. Jo, jasně, akorát, takže když se člověk rozhoduje o tom, jestli bude používat vyhledávač, tak zvažuje,
jestli cenzura vyváží tu ano. schopnost... Jasně. Je to, ta cenzura je vlastnost služby. Jo, jo, akorát. Díky tomu, že oni zároveň vlastně jinou nesouvisející službu, tak mají jako velmi posílenou pozici. No to, ale to může být každý. Jo, ale prostě realita internetu je ta, že prostě ty megafirmy, které mají na nějakých segmentech 90% uživatelů, no. už vlastně vytváří zákony místo toho, aby... Jasně, my se bráníme tomu násilí skrze vás zákony. To znamená, oni se teďka budou snažit udržet tu svoji dominantní roli a to my chceme zatrhnout, jo? Aby prostřednictvím zákonu jaksi ochránili silou svoje postavení. Jasně, ale podle mě není optimální situace, když stejná situace jako skrz zákony nastane, skrz svobodný trh, kde prostě ty síle kapitálu a dominantního postavení dokáže vlastně posunout. Jak to myslíte, jako za prvý pseudosvobodný trh a za druhý díky síle kapitálu dosáhnu? Co to znamená, že za to zaplatí? Jo, že když má firma vlastně finanční převahu, no. tak třeba skrz reklamu no. dokáže přesvědčit takový množství uživatelů, že už transakční náklady na odchod z té služby jsou obrovský. To je v pohodě, ale to se zbaví těch prostředků. Ale zároveň do tu službu už má, no. takže ty prostředky z té služby plynou. No dobře. Takže třeba dneska to tvrzení, že nebejt na Facebooku je vaše svobodná volba, je relativně problematický v tom, že člověk se rozhoduje mezi tím, jestli bude na Facebooku s těma ohrožíma soukromí, co to přináší, anebo se vzdá velký část sociálních kontaktů, který si za svůj život vybudoval. Když dneska se podstatná část lidí odmluvá o tom, že bude do svobody přes Facebook, no. tak člověk, když chce opustit Facebook, tak se musí vzdát tohohle. Čeho se musí vzdát? Musí se vzdát toho, že bude chodit s těma svýma kámošima do hospody, minimálně to bude velmi výrazně komplikovat. No jasně, ale je to jeho sociální síť v tu chvíli, ty kámoši, ne Facebook, jo? To znamená, jasně. buď se s nima musí domluvit, anebo je to součást toho přátelství. Když je tady po infrastrukturní stránce takhle obrovský dominantní služba, no. tak se nedá říct, že lidi by posuzovali tu službu jenom na základě parametrů toho služby, to znamená, jak nakládá se soukromím, jak je uživatelsky přívětivá a tak dále, ale ta masa lidí, který tam jsou, je to rozhodující kritérium. A tam nastává ten velký problém. No asi nejenom ta masa lidí. Když říkáte, Google má vyhledávač, Google má YouTube, Google má v zásadě všechno, proč teda nevítězí Google Plus? Jak je možný, že vítězí Facebook? No tak za první kvůli těm transakčním nákladům no. přechodu z Facebooku na Google Plus. No. Je těžký porovnat, kdo vítězí. A taky, no jasně. A taky je dost pravděpodobně jiná cílová skupina na sociální sítě. No je fakt, že Google Plus je zdá se pro ajťáky hlavně. Přesně tak. A chybí tam teda to seznamovací faktor, že je tyhle feature Facebooku je status jako vztahový. Ale jinak, já neříkám, že když Google Plus, když Google ovládá 4 velké služby z 5, tak nutně ovládne další. Ale říkám, že je problém, když je tam tenhle řetězec. Rozumím, já zkusím odpovědět ještě trošku obecněji. Možná pro pochopení by bylo dobré si uvědomit, že my vyhledáme nejvyšší agregátní užitek. Nehledáme blaho, nejlepší blaho pro společnost. Jasně, tak. A já jsem se teďka polmána, takže mám zhruba představu. Jo, výborně. Výborně. Jasně. Dobře. Nehledáme teda nejvyšší agregátní užitek, že? Protože člověka, který je utilitarista a hledá největší agregátní užitek, tak toho vlastně můžete odrobnat v diskuzi okamžitě. Stačí mu říct, hele, podívej, ty máš dvě ledviny, že?
zachráníme dva lidi, ty umřeš, společnost je na tom. Si jednoho. Tak, jo? No dobře, takový necháme, jednoho zachráníme, jo? Ale jako ono se to líp představuje, když mluví ten hubě. Jo, to jste člověk jako osobně představil. A už je tam trochu týda magie, protože ty náklady na smrt jsou větší než náklady na zachrání. Ale tak já ten skleníkový efekt za stolik neberu, no. Ono to hnije a uvolňuje to ty jávy. Dobře. Jo, to znamená, tohleto my nehledáme. My hledáme svobodu, to znamená možnost se rozhodnout mezi více možností. To znamená, že pokud... asi by se dalo říct, že tam je ten spor, že my hledáme ten agregátní. Vy zdá se přesně ten pocit, co mám, že hledáte ten agregátní užitek, protože a tamhle máte autora článku, nechcete se tam dobře. Tam máte autora článku, čo prostě rovná se KSČ, jo. To už je trochu demagogie. Ne, Martin je takový od rány, jo, ale... Tam byl otázku. Ano, byl tam otázku. To je technika, co jsem byl můj dělat. A Martin. Tak. Chtěl jsem říct, že vám nevadí zhoršit užitek jednoho, abyste zvýšili užitek někoho jiného a vlastně tím vlastně přehlídnete to, že toho člověka oberete o něco, že mu něco násilím vezmete. Jo, ale se mu normálně se tomu říká krádež, že jo? Už byla trochu. Já si teda dobře uznám, že se nestotožňuji s pohledem, že daně jsou krádež. Jasně. Což řada svobodných tvrdí. Ano, já taky. Jo. Tak asi. Jasně. Tomhle, takže... Ale souhlasím, že síla slov je mocná. Ale ano, nesouhlasíme s tím, že daně jsou krádež. Jasně. No. To je v zásadě jádro toho základního sporu, jo? Protože vám třeba vadí, zdá se, mně cenzura internetu třeba u těch mobilních operátorů, protože někdo kvůli tomu nenajde informaci, nějak kterou hledá, nebo nemůže využívat službu, kterou by chtěl, jo? A vlastně chcete přenést na toho operátora nějakou povinnost, kterou nepřijal dobrovolně, že jo? Nespíš hlavně vidíme ten reálný, to znamená, ve chvíli, kdyby tady bylo těch operátorů 15 a člověk si pak mohl vybrat toho necenzurovaného, tak myslím, že ta rutina by velmi silně oslabila v pirátské straně proti cenzuri. Tím, když jsou tři, a to by mě zajímalo, jak vy se s tím vypořádáte na tom reálném trhu, který tady je, když jsou tři? No. Je to jejich svoboda to cenzurovat? Ano, no, Martine. No, jako věku předávačů, několik. Jsou tři mobilní operátory. Ne, já si to samozřejmě per analogie. Vypadá, že je no, já bych řekl stovky. No, tak proč vám najednou vadí, že Google něco cenzuruje? Taky já jsem mluvil o tom, že on získá uživatele díky dalším službám, které má. Jako, vy co vidíte, že jsou jenom tři operátory, tak vám to vadí. Kdyby bylo víc, tak vám to nevadí. Vyhledáváš, že jsou desítky a vadí vám to přesně stejně. Takže to já si myslím. Za první z toho důvodu uklamání spotřebitele, že se nedovíte, že to cenzuruje, a za druhý, podle mě na firmu, která má 90% trhu, je potřeba i vlastně pohlížet z toho hlediska, že ona sama ten trh způsobem formuje. No, jako to s tím, že kvůli spotřebitele, tam si já jsem ale si myslím, moje... tam máte pravdu, protože kdyby podávalo někdo do soudu, tak si myslím, že vyhraje. Ale u toho Google to podle mě neplatí, protože to používá zadarmo. Takže tam... Ale jak ten konkrétní dotaz byl, jak vy se chcete vypojit, no, jak vy pohlížíte na to, že tři mobilní operátoři, který mají kartelovou dohodu, všichni cenzurují internet. Přijde vám to v pořádku. No nám nepřijde v pořádku to, že je stanovený, že jsou tři. Hmm. Že mají tři operátoři licence. Ta situace je reálně tady, že jo? No jasně, pokud je to souhladu, pokud je to souhladu s těma smlouvama, že jo, s uživatelema, což kdyby nebylo, tak oni riskují, že se s těma ty uživatele ty služby budou soudit, tak mně to teda připadá v pořádku. Jo, protože poskytují nějakou službu, to je podobný jako, když budete z jedním, budete jenom tři v obci, jo, já vím, dá se dojet dál, jo, ale prostě všichni tři budete dělat prostě nějakým způsobem místně obvykle Maltu a ono to nebude držet. Jo, prostě je to tak, hold, tak když budu chtít lepší internet, tak si zajedou někam. Já teda nevím kam pro lepší internet, protože jak takhle jako člověk jezdí po světě. Já jsem mluvil o mobilu. Dobře, po mobilním internetu, jo, hned to bude.
už jsem dlouho nebyl ve Spojených státech, nevím, jak tam to teda vypadá, jo. Ale ať jedu kamkoliv, všude je to horší. Na modemech, to je brutální. Jo. Pavel? Pokrání a díky, ale nebo nevím, že se dojí říct. První, tady je ta legislativa hlavní sluče toho oligopolu na úplných operátorů. Ale není to pravda, že je to opravdu o té konkurenci. Protože teď se vemte příklad, že my je to z vlastní praxe, například tam nějaká vesnice, nejedná se tam, jsem zůžil, signál, ale je to nějaký nedostatek té služby. Nevím, jak se to si vlastně dál nebo cenzuje. Tak to vzniklo prostě tak, vypořila se nějaká prostě nesmysl, nějaký výstup to. A teď se zase, je tady legislativa, musí si dělat výkaznictví, všechno tady to. A co, toto si je prostě neveřejná. Slouží tě svým uživatelům, tím pádem musí vypořívat ty výkazy na všechny to komunikační. A teď si představte, že by tady ta legislativa vůbec nebyla, ten trh byl opravdu volný. Tak prostě každá taková věc, která s tím hledinou, si může dělat tohle síť. Může jim odevřená pro všechny uživatele, může tam kupovat roaming. A ty sítě si můžou účtovat poplatky mezi sebou. Já to ale vyřešíte takhle kompletně celý problém veškeré cenzury. No, nás, to není problém cenzury. Vlastně jediný, kdo to dělá, je ADS od O2 je ale chci říct nedostatky těch služeb. Takhle se musí naprosto přirozeně řeší jakýkoliv nedostatek služby na té trhu. No, není to situace, kde je přirozený monopol, je to tržní situace. To znamená, náklady na sítě jsou obrovský, a takže jsou velké bariéry vstupu na trh. A pak tohle prostě přestává platit. A proč se zabývat tou cenzurou? Proč se nezabývat tím, proč nezrušit ty bariéry? No ale ty bariéry jsou daný, to není jako by, že my jsme je nevymysleli, že stojí 20 miliard vybudovat telefonní síť. Pan Ferenčík má na mysli to, že je drahý vybudovat tu síť jako celek, a pan Štros zase má na mysli to, že není problém budovat mnoho malých sítí s tím, že někde budete na opravdovém roamingu toho cenzurujícího Vodafonu, ale u vás doma v Horní Dolní budete mít svůj neomezený internet a možná ještě v nějaký Horní Plavý taky, protože tam je podobná obec, která taky ne, nebo podobný místní ISP, který taky necenzuruje, že jo? A za chvíli všichni budou mít Vodafonu u krk a najednou tady bude 1000 sítí, každá místní, který si mezi sebou účtovat roaming 0-0 nic, to se to stejně nakonec vypořádá, jo? A Vodafone umře. V dlouhém plánu jsme všichni mrtví. No, já vím, ale je otázka, koho v tomto případě citovat, protože to je citá. A jasně, jo, ale jde o to, že ten Vodafone si zaslouží zemřít, jo? Současná situace ho jenom udržuje při životě. A dokonce i situace, kdy ho nějak zregulujete, tak ho vždycky udrží při životě. Jo? A vlastně udrží při nějakých vyšších nákladech. Ve chvíli, kdy odstraníte tu regulaci a umožníte těm ostatním tržním hráčům ho sežrat, tak oni ho sežerou. Nebude to zítra, bude to za rok třeba, nebo za dva, ale bude stane se to. Ještě tam ten druhý problém, že když jsme v segmentu, kde třeba ty jednotlivý vysílače se ruší, no. Tak vzniklo, že původně předpokládáme. Telefonní monopoly, že bylo potřeba nějakým způsobem řešit tenhle technický problém. Ne, telefonní monopoly, pokud se dobře vzpomínám, tak vznikly kvůli tomu, že stát si myslel, že vydělá na licencích. Ne, že je to moc drahý, že do toho žádný soukromník nepůjde a proto to bude dělat sám. Jsou obory, kde to ten stát nebo město, obec prostě prošvihla. Nemyslím teďka telefony. U telefonu to vlastně stát dělal od začátku. Já nedělal. Ringhofer si natáhnul telefonní linku z Týnce nad Sázavou na Smíchov. Jo? Prostě kabel. Jo? Ale třeba město Praha to nestihlo u tramvají. Jo, tady prostě byly soukromí tramvaje, soukromí ty koňky a potom elektrický. A pak teprve vzniknul dopravní podnik, který je skoupil a strašně hrdě říkal, a my máme nový tramvaj a náklady strašně začaly růst. Jo? No, já se ještě zeptal těm říkatelům, že děti v operátorům, když říkáte, když by neposkytovali vůbec internet, souhlasili byste s tím, že se jim má nařídit, aby poskytovali internet? Ne. A to je to celé stejné. Tak to je 100% cenzura, když ho neposkytuje vole. Ne, je trochu jiného, protože to je služba, která je zisková. Takže oni nemají důvod ho neposkytovat. A dokonce ta cenzura jim přináší další náklady navíc. A vlastně udržitelná je jenom díky té
kartolový dohodě. A proč to nedělají? Ale jinak, jinak by mi přišlo hloupý, kdyby, internet neposkytovali, aby stát, což já teďka bránil jako dalším firmám ve vstupu na trh mobilního internetu. Takže, ale to se, chci, to se chci zeptat, proč si myslíte, když tušíte tu kartelovou dohodu a tak dál, proč si myslíte, že dělají tu cenzuru? Mají na tom nějaký vlastní zájem? Když to jenom přináší náklady, mohly by mít větší zisky k rozdělení, že jo, na konci účetního období. Myslím si, že je to proto, že managementři to nedomysleli a mysleli si, že je... nedomysleli třeba problematiku té dětské pornografie a mysleli si, že blokovat stránky je dobrý způsob, jak proti ní bojovat. Takže se bojí odpovědnosti, myslíte? Ne. Jako programy spolu třeba. Že to je PR. Že oni se jako firmy chtějí tvářit jako firmy, které bojují proti dětské pornografii. Jo, a nedomysleli, že vlastně tím rozpívají. Jasně, to znamená, vlastně stačí, když vy pořádně rozhlásíte do světa, Vodafone cenzuruje internet a pro ně najednou bude výhodnější necenzurovat, no, protože nechtějí vypadat tak hodně zle, jak vy je mali. Tak to není žádný problém. Netřeba regulace. Problém může být, když třeba, že jo, vy tímhle dáte právo ODS, zaplatit si cenzuru ostatních stran. A vy řeknete, že to je pořád. No, jasně. Akorát zase jsme v situaci, kdy ODS dostává prachy od státu. A to je to špatně. To je to špatně. To je to špatně. Jasně, ale... Ne to, že si objednáš službu v nějaký jiný firmy. Ale reálně prostě, když je v tomhle světě, tak jakákoliv strana ve vládě z toho má prostě prachy. Ano, já obecný vyjádření. Myslím si, že je naprosto zásadní a že bude užitečný, když i vy jako strana to pochopíte. Abyste nevnímali furt svobodní jinak, než jaký jsou, je fakt, že my vás možná taky nevnímáme, jaký opravdu jste, jo? Ale zásadní věc je ta, že my jsme strašně citliví na naší politickou filozofii. To je věc, přes kterou nejde vlak. Je to článek číslo 2, stanov, se vším všudy, co tam v zásadě je. A my od ní nesmíme uhnout. Protože ve chvíli, kdy od ní jednou uhnem, tak od ní uhneme navždycky. A ve chvíli, kdy od ní uhnem, tak půlka z nás bude v ODS, další třetina bude v TOP 09 a zbytek bude třeba, já nevím, u Jany Bobošíkový, jo? Vy když uhnete od soukromí na internetu, tak půlka bude u nás a druhá půlka bude u zelených. Co si budeme povídat? No. Jo? Jo, takže my neuhneme. My nemůžeme uhnout z principu. Protože když uhneme z principu, tak začneme být sociální inženýři. Jo, začneme řídit společnost. Já nevím, co tam je v tom článku, ale prostě vy jste ta strana, co věří ve volný trh. Mimo jiné, my věříme ve svobodu. A volný trh je už důsledkem svobody. Ale jo, a věříte v to, že se lidi rozhodují racionálně? Ne, no, my věříme, že lidé se rozhodují podle svých očekávání. Ne vždycky se rozhodnou nejlíp pro ně, ale racionálně ano, asi jo. Ale v tom okamžiku, když se rozhodnou, se vždycky rozhodnou racionálně. Reklama, informace, jakoby... Ne, to je samozřejmě. Moment, teorie informace. Ne, já jsem narážen toho Holmana, který tvrdí, že reklama je základní informace, podle které se spotřebitel rozhoduje o koupi produktu. Já vím, ale pozor. Tak jestli souhlasíte třeba s touhle tezí. No já vím, ale záleží na tom, co řeknete, že je ta reklama, jo. On to asi převzal od Kotlera a Kotler to psal dávno, historicky hodně dávno, jo. Tam jde o to, že ta reklama je jenom informace o tom, hele, já prodávám rohlík a stojí 90 halířů. Pravda, už ne, stojí 250, jo, ale jo. A to je ta reklama. Spíš informace. Já prodám auto a když se ho koupíš, tak počukáš vícenských ženských. To je taky informace, no jasně, ale to je tvorba očekávání, že jo? Jo, vy když se na to podíváte, tak si řeknete, no to dává smysl, to je hezký auto a takový praktický, to je sklopný a tak, že jo? A nebo si řeknete, to je ale blbost, že jo? Já furt budu já, že jo? Jasně. Ale jde o ty odpravní jemy, o kterých se který člověk nemůže vyhodnit tímhle způsobem. Jasně,
Ještě bych vás chtěl odkázat na jednu věc, ne nikam nebudu odkazovat, ale na jednu věc. Jde o to, že to, jak každý člověk funguje, to je samozřejmě záležitost psychologie. A aspoň já to teda neřeším, protože si myslím, že každý člověk je jiný, když spoustu věcí má lidstvo podobný. Existuje věda, že jo, kterou založil Ludwig von Mises, která se jmenuje praxeologie, má na to základní knížku, která se jmenuje Human Action, nebo lidské jednání, je v češtině k dispozici na webu Liberálního institutu. A to v zásadě říká, že... Kdo? Liberální institut založil komouš. Já vím, no. By se dalo odhodit, že jsou... Já vím, ale prostě Ludwig von Mises se narodil v Rakousko-Uhersku ve Lvově, jo, tamhle. Jo? A jeho dva bratři také jeden umřel. Dobře, v každém případě praxeologie v zásadě bere jako fakt, že lidi nějak fungují, jo? Jo? A v zásadě na tom, že se snaží maximalizovat ten užitek podle jejich očekávání de facto. Jo? Je prostě, že lidi jsou lidi, jo? Že to není jako praxe, že lidi jsou mravenci, že lidi se snaží pro to, aby společnost se měla co nejvíc. Jo, to dělají mravenci, tak fungují mravenci. A teďka je otázka, třeba, já nevím, jak to máte s regulací reklamy a takhle, no. Jestli je v pořádku vyrábět očekávání, které jsou lživý, nebo jak prostě nepravdivý. Chce se k tomu vyjádřit někdo jiný než já, nebo ne? No tak v zásadě, když uděláte, no. Já když řeknu něco, co je prokazatelně dokázat u souboru, že to není pravda, tak to nesmím. Já můžu třeba dát vám na stůl kachnu a říct, to je kuře. Jasně. Vy to sníte a řeknete si, jako to kuře, no ale jak mě dáte mě k souboru, to se nesmí. Já vám nemůžu prostě tak, ale já vám můžu říct, když tohle to sníte, tak prostě budete největší frajer. Jako, to prostě nic nevezme. Jo, protože jde o subjektivní hodnocení Martina Pánka, pro něj budete největší frajer, vlastně to tak. Jo? Jo? A prostě to tak bude. Jo? Já jsem k tomu chtěl říct to, že když budete dělat reklamu, když se teda bavíme konkrétně o reklamě a řeknete, tohoto auto má takový a takový vlastnosti, který se dají ověřit, tak samozřejmě je to nějaká nabídka k uzavření smlouvy, že jo? Ve které té smlouvy přistoupíte, tak k ní přistupujete se vším všudy. Samozřejmě si musíte přečíst, třeba tam na prvním řádku bude napsáno všechno, co jsme vám do toho řekli, neplatí, jo? A tady je nová specifikace, jo? Když to tam bude takhle, no, tak si na mě nic nevezmete, jako na prodejci. Když tam bude napsáno, ano, tady jsme vám ukázali auto v reklamě, zaplatíte 300 tisíc, pak se s ním hodíte a vy najednou zjistíte, že to nejezdí na diesel, ale že to je ten, na co to jezdil, na plutonium, Back to the Future. Jo, že to je prostě něco úplně jiného, co jste si neobjednal, no tak samozřejmě občanskoprávně se si to se mnou budete chtít vyřídit. Půjdete k nějakému soudu, neříkám vůbec k jakému, ale prostě půjdete k soudu a na mě budete žalovat nějakou škodu. V pohodě. A ještě jenom teda dotaz na to, jak to máte s tím duševním vlastnictvím. Ano. Jestli teda, jaký vlastně uznáváte jakoby autorský právo? My uznáváme ty, samozřejmě právo zveřejnit a právo být uváděn jako autor, spíš z hlediska ochrany spotřebitele, jako druhý. A pak máme doktrínu kopírovacího monopolu, to znamená, že kopírovací monopol, kterým se chybně říká majetková autorská práva, je tady proto, aby podpořil tvorbu, to znamená v zájmu veřejnosti na co největší množství a kvalitu uměleckých děl, tak proto stát uděluje nějaký monopol. No. Takže mně přijde logicky, že svobodný chtít tenhle nula, ale vždycky, když se na to zeptám, tak na page se dozvím, že na tom není konsenzus. Já to řeknu jednoduše. Co je v programu, to jsem v zásadě řekl. To znamená, my nechceme, aby se o takovéhle věci staral stát. To je v zásadě ten základní věc, která je v programu. Jo, ta v zásadě říká, pokud si chcete někomu něco dát a nějak ho zavázat, tak to musíte udělat soukromoprávně. Kdybych mluvil mimo program, protože takovouhle věc přímo v tom nenajdete, že nejsme přímo specializovaní na tohle, pro vás to centrovod, že jo, celý strany, pro nás to centrovod není.
tak se můžeme obrátit k filozofům a k lidem, kteří se takovýma věcma zabývají. Tam se dají najít východiska ve smyslu, že co najdu v přírodě, to je to můžu potřebovat, tak nějak zpracovat, že jo, nožíkem a tak, a prostě z toho něco vyrobím a to je můj majetek. Jo, druhá věc je, že můžu něco změnit. Na druhou stranu, když něco vymyslím, jo, když něco řeknu, tak když to řeknu, tak já ovládám svá ústa. Tím, že jsem to řekl, tak prostě to, co vy s tím naděláte ve vašem mozku, je vaše věc. Jo? Kdybych měl mluvit o svém mým názoru, tak já třeba jaksi se nebráním pomluvám mojí osoby. To proto, že ten, kdo mě pomlouvá, ovládá svoje ústa, a ten, kdo to poslouchá, je taky někdo jiný než já. Jo? Ale já využívám svoje právo taky jako používat svoje ústa a prostě na klávesnici. To znamená, když to řeknu jednoduše, když budete autor, který chce být freewareový vypalovací nohavica, jo, tak prostě naspíváte písničku a řeknete, no tak tady jsem naspíval písničku, to štují, máte MP3, že? Jo, no a prostě tak dáte to v MP3, no tak ať si to každý kopíruje, že jo. Budete hrát na koncertě, uvidíte, že tam někdo si přinese kazeťák, řeknete mu, hele, já nebudu hrát, když i tady budeš jako nahrávat. A když si toho všimnete a prostě necháte ono, tak si to nahrá. Jo? Tak prostě udělal něco, co udělat mohl. Na druhou stranu, když vygradujete, budete Žár Michel Žár, vygradujete nějakou orchestrální skladbu, deskou, která s vámi bude živět a budete si říkat, to se nedá pouštět masově, to se prostě nesmí pouštět masově, já chci prostě, aby to bylo exkluzivní a podobně. A já vím, že se to tamhle Honzovi bude živět. Tak se dejte za nějaký Honzou a řeknete, hele Honzo, já ti pustím skvělou písničku, ale za to, že ti ji pustím, tak ty se mi zavážeš, že ji nepustíš už nikomu jinému, že si ji budeš pouštět jenom sám o samotě v izolované místnosti, a že kdyby si to náhodou udělal, tak mi zaplatíš 100 000 za každého člověka, který ji bude mít. A potom je to pořád. Najdu ji u někoho jiného, někdo jiný mi řekne, hele, tady je hezká písnička, půjde, teď ji pustím. Jo, prokážu mu to, zajdu k soudu, 4x 100 000 na vám. Jo, upsal jsem se smlouvy. A takže státní kopírovací monopolem? Ne. Pokud je o mě, tak ne, ale akorát to bude to všechno není. Prosím? Akorát vaši voliči to ještě neví. No ne, já... Tohle je strašně složitá věc. To je strašně složitá věc a jde o to, že já teď jsem prezentoval svůj názor, taky jsem to tak uvedl. Nevím jak u vás, ale předpokládám, že máte dost podobný stanovy jako my. Tak mám... Takže původní právský stanovy vznikl jako... Kopie stanu ale pak jsme sociálně updateovali. Já vím, my jsme si je taky updateovali, ale vím, že máte podobné orgány a podobně, že fungujete podobně. Ale terminologie asi vznikla v důsledku toho, že kopírování je zadarmo. No jasně, jako, a vidíte, nezlobíme se. No. Nechceme po vás jako tady tantiemy, nebo kdybyste si to koupili, kolik by to bylo. Dobře. Chtěl jsem si financovat starou zprávu. Vy máte taky republikový výbor a ten přijímá změny programu, nebo kdo u vás mění program? Republikový výbor. Tak, my máme příští 28. ledna. A už to je celé úplně šlanové. Tak to u nás ne, ale pan Červenka by velmi rád, aby bavili jsme se o tom, myslím, na fóru svobodných, že byste rád, aby změny programu šly přes hlasování celý členský základny. Má to schvalovat si jen samozřejmě na republikový výbor. Tak, jo. Ráno je schvalování. Chci tím říct, že teď tam budeme schvalovat, nebo schvalovat, pokusíme se schvalovat nějaký jiný věci a už teď se děsím, že ten ref, který začíná 28. v sobotu, tak skončí, no doufám, že ještě v úboru. Musím se vyjádřit k těm autorským právu. Já to si právě, já si myslím, že když se spoločí, má právě, na formu vlastnictví, ale nemá stát, to bylo správně řečený. Prostě. On když složí na to, když tvoří ty pro peníze, on ji nemusí dělat jenom pro to, aby z toho měli lidi radost. Musí si to uvědat, prostě. Musí to udělat tak, aby nabídnout těch nějakým povesem manažerem nebo to, a ten to odvídá to právě zajistit. Také funguje obrovský zákon v téhle zemi, teďka je prostě šílený. Já mám třeba, řekl vám příklad, já mám bar,
tom baru je zakázaný na televizi koukat na cokoliv jiného než na sport. To nebo... máte jenom poloviční poplatky, ne? Než na sport mám plný poplatky, než na sport nebo na zprávy. Z jakého důvodu já platím OSE? Tam nikdy no, nic... Normálně, řešil to soud, právě nějaký hospodský to dal soudu. Většině, nebo já a soud rozhodl, že musí platit polovinu. A je to za to, že na sportovním utkání zní znělky, které jsou chráněny hospodským zákonem. Takhle je sport byl jinak. Tam je obecně na myšlenky, kdo to uplatně vlastnostní právě. To je ten základ. Víte, co je tam problém? Že nikdo nekontroluje, jaká muzika se třeba i někdy by se hrála v tom baru muzika, co se tam hraje. Prostě ty autoři dostávají peníze na základě ničeho, že to nějaká organizace jako OSA, která jenom takový paradox stane, nebyla plátce daně z přidané hodnoty ještě asi po dvou letech svého fungování vybírala z každého z prvních 5000 měsíců, vůbec nevím, jak to fungovalo. Že taková nějaká organizace, víceméně parazitní, na tomhle tom, jakým způsobem to rozděluje. Prostě proč má třeba Helena Hráč, nebo Karel Gott dostávat z baru, kde je... Ale nepopírám to, že zase, když autor něco složí, děvačkem se zpívá, tak je správně, aby za to dostali peníze. A to dostanou třeba ti, že už jenom natočí Facebook, ty desky se prodávají a tak. Protože si oblíkají, to zase by si měli vydat. A tak ta otázka je, jestli oni... Druhá věc, musím něco řeknout. Všimněte si, když přijdou do televize, že tyhle ty lidi dostávají zdravou reklamu. Tam přijde zpěvák, autor a ty si říkají, tak co děláte, co jste natočil a takhle. To je čistá reklama, kterou mají zdravou. V české televizi, na Nově, všude. Místo toho, aby si zaplatili, de facto já říkám dneska, kdybych chtěl dělat ideální práci, tak bych zadarmo dělal toho, kdo vybírá hudbu do rádia. A což ji neděláte? Což ji neděláte? Dělali ideální práci. No, už jsem vám to stavěl, záležitě. Ale já myslím, že tohle člověk nemá být placený, protože ten může vstávat takový peněz od těch manažerů, těch kapel, který ti hrali. Dostáváme se do problematiky danění příjmu, že jo? Protože vy to vnímáte jako vlastně de facto výdej té televize, protože je to příjem toho hudebníka, který mu ta televize dává reklamu, ale je to zároveň příjem té televize, že jo? Je to, protože ty lidi ho chtějí vidět, že jo? Protože je to showman, je to člověk, který je takhle veřejně činný, jako herec a podobně, nebo zpěvák, tak ho tam ta televize chce, protože to přitáhne diváky, kteří se potom podívají na tu reklamu, že jo? Kterou ta televize dostane zaplaceno. A tady se vstává jako výtere funkci, že to vlastně ta reklama, že? Ano. Jak je přesně ta hranice? On je problém vůbec v tom, co je ekonomická činnost, ale se dostáváme do problematiky jaksi úplně jiný, než je ten internet. No ne, a my jsme odpověděli na otázku, ve straně to prodiskutovaný nemáme. Nemáme. Nemáme a myslím si, že nemáme ani žádnou komisi pro duševní vlastnictví. A jak by věděl se hodně, tak to způsob, jak to nevyřešit. Ano, parlamentní výbor, ne? Ne, vládní výbor? Ne, parlamentní komisi. A my se rozhodli komisi, nevím, kdo to má dál. Ano. Ale je to ten problém té třetí strany, že ta základní otázka je, jestli když někdo koupí CDčko Karla Gotta, jestli to může vydat a prodávat. A by mě zajímal fakt ten postoj svobodných, nebo jak potom tak přemýšlíte? No je to strašně jednoduchý, záleží na to, že k tomu CDčku byste měli mít smluvní ujednání, že jo? Dneska ho máte v zákoně, 121.2000 vlastně. Jakože na nákup toho CDčka. No jasně, tím, že si koupíte, ano, na nákup toho CDčka, tak tím přistupujete zároveň k podmínkám té smlouvy, kterým si koupíte to CDčko. Tam městní pán, asi se ho můžu přepálit, tak dávám. Ale to já rozumím, jenomže když to nebude ze smlouvy napsané, no tak asi můžu, protože vypalovačka je moje, CDčko je moje a tak dál. A když ty smlouvy budu napsáno, že když to přepálím, tak souhlasím s tím, že tady spolknu dvě krabičky prášku a umřu trest smrti, no tak já se budu muset spolknout, že? Jasně, ale tak reálně nastane ta situace, že někdo
Německu nasdílí CDčko Karla Gotta na internet, jestli to zcela legálně už stáhnete a v tuhle chvíli, jestli ho můžete prodávat nebo ne? Ten autor, v tuhle chvíli, když se k němu dostanu, v tu chvíli nemám já žádnou smlouvu s tím autorem, to znamená, je to všechno v pořádku, všechno podle mě, všechno jde za tím původním sdílečem, který porušil tu smlouvu. No, já si myslím taky. Jo? Jo, jasně. Podle mě, ale by tak ta smlouva byla koncipovaná. Není možný uzavřít smlouvu s někým, kdo s tím nesouhlasí. No, Martine? Ne, já to chci říct, že snadbají plavíme ani něco neexistuje, když nevíme, jak by to na tom svobodném trhu bylo. Dneska na instruktorny do ochrany toho svého všechno, co si jim to zadělá stát. A tak to je, jo, tak pravda. To je, že jo, crippled by default. Protože jakmile se na filmu můžu podívat, tak zároveň jsi schopný ho upirát, protože stačí, aby se nahrával obrazovku a... To dneska. Jo, ale vlastně jediný možný způsob, jak tohle, a to se právě týká toho internetu strašně moc. Jediný způsob, jak vynutit kopírovací monopol v době internetu, je mít monopol i na hardware, nebo vynutit všem dodavatelům hardware, aby jenom ten jejich hardware byl schopný to přehrát. A zároveň, aby nebyl schopný ty formáty, ve kterém to ten Hollywood vydává, aby je nebyl schopný kopírovat. To je vlastně. A právě tady nevíme, do čeho by ty firmy investovaly, jak jsme si vymysleli. To absolutně nevíme, takže jako... můžeme říct, že pravděpodobně by nejde přišli, ale... No tak jistý je, že kinory člověk dělá vždycky. Vždycky si člověk může nahrát obrazovku, nahrát si zvuk, co z toho jde, a když je schopný se na to dívat, když je schopný to poslouchat, tak zároveň je schopný udělat kopii. A žádná ochrana nedokáže tohle obejít, protože ta ochrana by nutně znemožnila člověku, aby ten film, aby se na něj koukal. No to není pravda, jo. To je vysílat nějaké záření, který nevidí oko, ale vidí kamera třeba a tak. Ale to zase znamená ten kartel s výrobcem a tu hardware. Asi Hollywood by musel něco měl. Když máme ten kinorek, tak to znamená, že si koupíte jistý do kina. A už v rámci tý koupě toho jistý do kina, do tý smlouvy, tak tý smlouvy toho jistý měl tady. No jasně. Já jsem mluvil o domácím kinoreku, samozřejmě. A to je jedno, tak když se dostanete k tomu CDčku, že jo? Tak kupní smlouvy toho kinorečka musí být přesáno, že nemáte právo udělat jakoukoliv kopii a neautorizovaná sobrat. A je to prostě v rámci toho koupět jiný toho vzíčka. A pak ten, kdo by to jak to lepší, tak to vlastně bylo jasný, že to bylo auto, porušil tu pravdu. No, ale jenom za předpokladu, že nebude svobodný internet a bude možný dopadnout z toho, kdo to první rozšířil, což v současné situaci není. Teďka, když si člověk koupí to DVDčko, nahraje to na ten film a nasdílí. Navíc ještě on to může nahrát jenom pro sebe, což už ale ne, to berete z hora, to berete z hora, on si to je třeba brát v rámci občanskoprávního sporu. Představte si, že vy jako autor vydáte 1000 kusů. Každý ten kus upatříte nějakou značkou, která se vlastně promítá do těch rytů. Nějakým nechtějícím pixelem, ale něčím. O čem ten uživatel neví, ale co bude v těch rytech. Nebudou to úplně stejný kopie. To znamená, budete vědět, komu jste to prodat. Jo? Tak. No a ve chvíli, kdy zjistíte, že to je někde jinde, tak začnete vymáhat tu školu o tom, komu jste to prodali. Ne, kdo to nás dělá, ale kdo má tu smlouvu. Takže mě tam nás dělá. Předpokládáte, že bude technologie, která dokáže identifikovat ten původ té... No, tak to máte ale vždycky, že jo? Tak to... Vždyť není možný identifikovat, od koho byl nějaký film Spider-Man. No, pokud to není, jak se označen, že jo? Ale jsou způsoby, jak se tý značky zbavit, že jo? Tak když víte, že tam je a kde je a jak je. No ale furt je tam možnost to prohrát, že jakoby... No to já rozumím, ale třeba to je jenom dílka, já nevím, střihu, dva, tři střihy, o vteřinu jinde a to bylo. Jo? Kdybyste měl třeba 1000 různých značek, protože abyste poznal, kdo to vlastně první rozšířil. To může být 1000 zákazníků. No jasně. Měl no. Jedinečnou značku, ano. Kdyby se to poznal. Ano, 92 pohledně stačí 1024.
Jo, ale ty poskali, čí kopie tu bylo kopírovaný, že jo, a to byl papír. A vyfotili si ho novináři a bezpečně se dalo poznat, od kterého poslance tomu mýho. Prostě poznačit se dá všechno, no. Jo, jenom chci říct, teď se to nedělá, protože teď není ta potřeba, ale kdyby byla situace, kdyby si to já jako autor musel ohlídat, tak si zrovna takovouhle věc ohlídám, protože je o můj smluvní vztah, který mám s těma svýma tisíci odběratel. Jo, ale jak si myslíte, že budou plnit to, co vám třeba podepsali? Ne, tak to je jednoduchý. Když já ukážu, že oni neplnit, tak když najdu tu kopii, no tak, tak budu keseročko, který si koupí to DVDčko a nazdílí ho a zkrachuje autobu. Neprodává keseročku, sorry. Že? Neprodává keseročku. Že jakože si dáte smluvní závazek, že to nesmíte prodat SROčko. No, že budu stát, nebudu tím bankovní záruku od nějaké banky, když to bude SROčko. To jako, to se dělá běžně, že? Ale když máte si prodavatele, který nevěříte a máte třeba pětiletou záruční dobu na práce, úplně typický, že jo, ty firmy, co jsem mluvil, Poláky a Ukrajince, a tak ty firmy taky často krachují. Tak místo záruky, tak musí poskytovat buď slevu, to znamená, ten jejich odběratel si nechává část těch peněz, aby to když tak spadl někdo jiný, a nebo se bankovní záruku. No. Já si nemůžu představit situaci, kdy člověk půjde do obchodu, no, a půjde tam koupit CD, a tam po obchodu oni budou chtít, jako pro koho to CD kupuje. Ne, to je jedno, pro koho kupuje, on uzavírá smlouvu. Když člověk koupí, tak on uzavře smlouvu. Když ho potom někomu prodá, tak uzavře smlouvu s tím, koho prodal. Znáš, já se budu hojit na něj, tak on řekne, jasně u soudu, ale já jsem se uspavil svých práv tím, že jsem postoupil smlouvu a smlouvu to umožňoval. Ne, ale on, tam to. On to bude koupit pro toho SRO, jako jednatel. No. Za peníze toho SRO. Jasně, chtěl jsem říct. Ne. Jasně, nebo to, že v té situaci nejsme, to znamená, nemáme ty nástroje. Chtěl jsem říct, že ve chvíli, kdy budeme v situaci, kdy jednotlivý obchodující subjekty k sobě budou mít a priori nedůvěru kvůli tomu, že tady bude násilný, řekněme, státní aparát, který bude umět cokoliv vymoct, jo, tak se budou jinak jistit, než se jistí dneska. To máte úplně typicky třeba u těch úvěrů, že jo. Každý druhý vám tady učí 10 tisíc, nebo úplně každý vám učí na účaku 10 tisíc, protože ví, že to od vás dostane. Má váš podpis, má odpocenou vaši občanku, zajede tím z těm soudu, elektronický rozkaz, že jo, hned má patentní titul, zavolá si exekutora, když exekutora nepustíte, no tak se zavolá policajti a šmejte slonec, jo. Ale kdyby ty exekutoři nebyli a ty policajti nepřišli, tak by vám nepůjčili. Jo, je to jiná situace, povídej. No, a já jsem chtěl teď říct, že jsou odbětví, jako třeba takovou hudba, kde ta ochrana je dražší, než to, co byste získali, tak proto jim to jako nějak. Dneska si každý může stáhnout film, může si stáhnout muziku a stejně mi vydělávají prostě, takže... Jako jasně, to je věc druhá, ale tady mám ten jako filozofický postoj, tak jsem rád, že jsem si to vyjasnil. Místo předseda se podmíš na něco. Já ještě někdo nějaký další dotazy? Já bych třeba jak to udělat takový návrh, jak bude třeba, by se mohla nějak jako regulovat obtěžující reklamu, to je znásilující lidi, to je úplná hruza. Jako, co máte na mysli? Prostě já nevím, většina nám dávají reklamy, řve to prostě, na noviny vám lepí letáčky, prostě všechno možný, to já to obtěžuje, no. A zdražuje to zboží, no. Počkej, budi, jako já mám tady si jako reklamu obecně, jo. To je tak jednoduché, tak naházím do schránky, je to úplně nejednodušší. Stačí tam napsat smluvní ujednání, zavození letáček, 100 korun, kamera, buch. Jo, nikdo to nebudí. Tak když si kupujete auto, jak jsem přečlá, takže minimálně asi 20 tisíc ceny auta stojí reklamu. Už no, to je u skorovky, je to snad od nás. To je už a ty peníze nejsou ztracený, že jo? Ty peníze jsou zase u reklamní firmy, která mě zase utratí za něco dalšího, že jo? Peníze pomůžou ty ekonomice. Když to uděláte s tou kamerou u schránky, jak vás zavřou, protože jste na oprávnění někoho s tím. Já vím, to zase u a státní regulace, že jo? Jsme zase to. Ne, můžu. Zákon o osobních údajích se nestavuje na fyzických pokud na použití, co pro mě fyzických osob. Je to hned z začátku. Když
Zásadně, asi byste musel tu kameru nahlásit, kdyby zabíral úzel z ulice. Ne, ne. Jste ve skránku, jako na ne, slyšel jsem to s UOO, pravda, je to už asi 5 let. A říkal, že nemám registrační povinnost, když je to pro fyzickou. Protože když to zabírá ulice a dokonce jsou předům parád, že jedině on by na mě, protože s tím bych mohl mít problém, že bych omezoval jeho dovolení svobodu. Nebo něco takového. Jo, že ještě mu zabírám okno. Nebo pohled do okna. Ale mu to nevadí, mu tam taky krade. Tam krade. A můžu se teda zeptat, co děláte proti té nastupující regulaci internetu? Jako svobodní? No, no. Mluvíme. To co můžeme? To co můžeme, no. Co děláte vy? A my jsme zpomali dvakrát ten loterijní zákon, že jo? Bčko to zkusili znova v říjnu. Vím. Jo, je dobře, že to vyděláte, no. Jenom jestli máte nějaký, aspoň třeba nějaký projekt, nebo jste udělali. Ne.